Čau, já jsem Z84, Remixel Farming Simulator 22 s mapy Landersun, multiplayer na to. Tak já tady dneska budu podrývat. Všechno má nastavený už, tak můžu začít. Teď přesně nevím, kolik to pole má hektarů, asi něco okolo 5. Chvilku to potrvá, to podrejt. Měl bych to během streamu tak nějak zvládnout, si myslím. Ten podryvák je jen 3 metrový, takže to není žádný velký záběr. Tak uvidím, jestli mi to povede. Jestli mi na to bude sežit stream. Tady byla kukuřice, to jsem sklízel na CCM siláž, teď tam budou sojí boby na tom poli. A měl jsem na výběr to zorat nebo to podrej. Zvolil jsem ten podrejvák. Když ten pluh mám širší než ten podrejvák, ale... Chtěl jsem ten podrejvák vyzkoušet. Pole se vápnil, teď to je rozplevele, doufám, že tím podryt něco zbavím, jestli ne, tak přijde na řadu chemie. Tak, koukám, že mi nějak nefunguje sim dashboard, zjistím, kde je problém. Tak musím znovu připojit ten tablet asi. Občas se mi to stává takhle, tak. Wi-Fi, další, automatický. Tak, teď nevím, proč to zajde. Manuální, další. Aha, já to teď musím přidat tady. Tak, znova.
Tak, teď nevím, proč to tam nejde. Tak asi pojedeme bez tím dashboardu. Lorde, čau. Tak. Nevím, proč se tam... Sim dashboard teda něco připojit. Tak. No nic. Tak, do příště to teda opravím. Ten jsem dashboard, jdeme bez něj. Ale dneska, Lorde, tady podrý vám pole, na kterém jsem měl původně kukuřici. Je to třeba z orat nebo podrejt, tak to podrývám. Podrývám mám 3 metrový teda jenom. Bude chvilku trvat, pole má asi 5 hektarů, já se podívám, kolik to pole má. Tak, pole má 5,6 hektarů. Už to chvilku potrvá. Já jsem vyzkoušel ten podryvák, tady ten, tak jsem zvolil podryvák místo pluhu. Pluh tady mám s záběrem 3,5 metru, to by bylo trošku rychlejší, ale nějak se s tím poradím. No a příští stream už budou zajímavější, si myslím, že budou senáže. Já se jistě nebude víc zase na serveru. Já tam mám plánu hnojit nějaký pole postřikovačem jenom, to bude rychlý. A pak už se náže. A pak žně. Je tady celkem hodně hektarů zase tady, je tady asi nějaký 80 hektarů zase to. Takže ty se náže budou co, dá ty žně budou velký. Jestli abych neměl lepší ten sim dashboard propojit kabelem, bylo by to možná stabilnější, přesto vypinu mi to poslední nebo nějak hlubne.
Tak, dashboard se nepodařilo nastavit. Takže úplně příště nastavit dashboard. No, ten 3 metry podryvák je fakt jako trest. To jsem si nasadil uplet bič. MCX Pio, čau. Snad nemáš chřipku, hele. Nebo rýmu. Já mě měl jeden rýmu a nemusel ani streamovat, protože bych pěkně huhněl na tom streamu. Občas jsem je kašlal. Ještě minulý týden byl bez streamu. No jasně. To já mě mluvit týden. Tak nafty mám dost. Nedávno jsem problémy, málem jsem nedojel na farmu. Zrovna s tím traktorem docházela mi nafta. No, hele, já hlavně ještě jakoby konzol, oni ještě právě všechny mody, co jsou na modhubu, tak nejsou taky pro konzole, některý ještě taky pro konzole nejsou, to je trošku problém s tím. Jako nastavený ten tu GPSku asi dobrý, asi. Doufám, že je to na 3 metry nastavený. Já... Tam mám ještě navíc mod, používám ten Player Action Camera a ten asi nefunguje pro PlayStation a pro Xboxy, nebo který to mod nefunguje. Myslím, že ten Player Action Camera. Mrknu na to GPS, na kolik je nastavená, a 3 metry, to je dobrý. To se mi nezdá, to. Ale to tak asi. On ten traktor pomalu širší než ten podrývák. Jo, ale už jsem zkoušel. Zkoušel jsem je na té mapě Polova, nevím, co to je na Xboxi asi ta mapa, ale asi jo vlastně. Měla by být. Docela dobrá mapa. Polská. Já jsem ho zkoušel. Ten Black BSS. Je dobrý, vypadá fakt dobře. Tak. Jo, Polova, hle, no, docela pěkná mapa. Teď vyšel update. Jsou velký menší pole. Je tam polí hodně teda, ale jsou menší. Některý i větší, ale. Takže se tady nahrá s nějakýma většíma strojema. Já jsem tam zkoušel vlastně ten Black. Měl jsem tam Zetura 7745 a Porsche 516. A je to tak ideální na tu mapu do stroje.
s velkýma strojem, aby tam byl i problém se takovou teda vytočit na nějakých uličkách. Takže mapu Polova můžu doporučit. A teď jsem viděl snímky z mapy vlastně Kalmsden. Z nový verze Kalmsdenu. To vypadá hodně dobře. Na tu mapu se docela těším, určitě si nyní zahraju. Na Landersum asi nezanevřu, ale ten Kalmsden určitě vyzkouším. Ono konec konců i ten Landersum má být zase nová verze. Ale bude to asi vyžadovaný nový save, ještě uvidíme, co teda bude. Ale autor psal, že to bude úplně nová verze překopaná, bude vyžadovaný nový save, tak to asi nechci znovu začínat tady. Když je to docela dobře rozjetý. Takže pojedu pořád i na té mapě, na té verzi mapy. Ještě uvidím, protože ten autor ještě potom něco psal, že vyjde update. Ale jak to bude přesně nevím. Každopádně to je ten server hlavní. Můžete italskou mapu rozhranou, tam je. Taky je docela dobře rozhraný. Taky doufám, že nevíde nějaký update, který bude vyžadovat nový save. Ale těším se na tu mapu, na ten Kalmsden, no. To musím ho zkoušet, jak vyjde ta nová verze. A jsem vlastně zvědavý, co vyjde za DLCčka ten příští rok v rámci toho Season Passu na druhý rok farmingu. Snad udělá nějakou pořádnou mapu konečně. Ne, že by ten jak se jmenuje? Silvercrest je ta mapa toho Platinovky, ne, že by to byla špatná mapa, ale pro mě úplně se nehodí, to lesnictví dělá minimálně. A polí je tam málo. Tam jsou asi 3 pole celkově. Na tom Silver Room Forest. Teď jsem to řekl špatně. Já určitě taky. Nadělím se to k Vánocům. Ten season pass, tak jsem na to zvědavej. Snad tam bude něco pořádného. Tak já letím GPSku, pojedu bez GPSky. Ale kouknu na to. Ale hele, je to na Modhubu, jestli jsi to našel na Modhubu. Ale to by mělo být ono. Podle mě jo. Já to takhle... A jo, je to ono, hele. Podle té minimapky to nepoznám tolika, ale je to ono. Určitě jo. Mapa Polova, no. Není špatná. Jsou tam hodně dobře udělané budovy. Vypadají fakt jak reální. Tam se nechali autoři nebo autor záležet. Jo, ale to by asi ono. Podle té minimapky vlastně si vzpomínám, že to je ono. Ono je takhle. Ono to nejpáří, že tam je moc polí, ale ono pak jsou ty políčka ještě rozdělení na menší.
Tak to bude ono určitě. Za mě dosáhla dobrá mapa, hodí se i na single player, i na multiplayer. Ale dá se hrát v pohodě na single player. A nebo i v multiáku. Já jsem teda úplně zakládat nějak víc farem. Ale že by si někdy slavil novou farmu. To je docela možná i škoda, že by to nakazilo to prostředí, jaký tam je. Jak to tam vypadá, ale... Když se někdo hrát se Zetorama, tak ideálka. Jo, jo, to bude ono. To bude ono, pájo. Jestli sleduješ Happy Moula, streamera taky, a vlastně i tvůrce modů, tak ten na tom hraje na té polově docela dost. Občas chodí i sem na stream. Mrkni na to, no. Co se fakt ukouzlo ti sousto, to podrývání tohoto pole. Stejně tak, když jsem sil 6-metrovým psacím strojem, tady ty pole ty 10 hektarům, tak chvilku trvá to. Není úplně rychle. Lebo usej taky tím 5-metrovým, 6-metrovým psacím strojem, ale půjde daleko. Jo, Happy Mole, no, myslím, no, tak ten hrává na té mapě. Myslím si, že teďko možná ještě streamuje, a je na té mapě. Jestli nedělá nějaký mod. Tak, teď jsem zbláznil GPS, to se občas stává. Nevím, čím to je. To je docela nepříjemná věc, když se takhle zblází. Jo, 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 tohle tvoří hlavně budovy. Tvoří nějaký ještě jakoby palety a pytle s různýma plodinama. Nebo s různýma. S různýma věcma. Ale hlavně na Twitchi, hele, určitě. Na Twitchi a teď přesně nevím, jak to tam má popsaný, jak tam je Happy to podtržítko dole, Moul, možná asi tak, to je. On tam má vlastně místo O, tam má nulu, Happy. No, ale zkus normálně Happy, potržitko dole, M, 0, L, E. To by on. Tak to by to měl mít. Já, až budu mít čas, tak ho dám mezi doporučený kanál na Twitchi. Musím to trošku všechno aktualizovat ty věci na Twitchi a na Facebooku a všech sítí. Teď jsem tomu neměl tolik čas a prostoru se tomu věnovat, tak teď bude přes mluvit času. Tak. A bude snad i přes mluvit vycházet víc videí a víc streamů bude. Teď ještě do Vánoc to nebude takový velký, ale po Vánocí se snad nějak rozjedu víc. Se nebude víc času. Tak.
Chtěl bych říct, že bude půlka pole hotová, ale to ještě ne. Ještě asi zdaleka ne. Ještě budu chvilku podrejvat. Za chvíli půlka hotová, no. A to celkem jde rychle ještě docela. Čekal jsem to horší s tím 3 metrovým podrejvákem. Příště asi hnojení na streamu bude. Hnojení postřikovačem. No a pak už to vypadá na ty senáže a žně. A jak jsem říkal, no je tady hodně z těch polí. Hodně hektarů, tak bude co kosit. Teď snad někdy brzy vyjde na modhubu Lexion 600 a 700, na to se docela těším, jestli to vyjde v době po týždně, tak bych to tady vyzkoušel. Já tady teď mám Lexion na 7000, ale ta 600 je taková větší klasika, je to starší kombajn, teda není to úplně nový kombajn. To já nevím, že jsem se přestal dělat před 4 rokama, třema, možná 2 teprve. Já tady celkově používám takový starší stroje, málo tedy stroje ze současnosti. To jsem si jo, že tak vemu akorát ten Lexion. Co tady mám ještě nějak ze současnosti? Jo, Tatru Fénixa, jo, a mám tady toho novýho Massey Ferguson, jinak většina traktorů je spíš jakoby starší. Co se vydělá na žních, tak to ani nebudu kupovat techniku, většinou asi kupuji nějaký pole ještě. Ono to dáte na té farmě Bertels, tak tady ty plodiny skoro všechny sní prasata. Ale tak se bude zjistit nějaký si prasáci, co tam asi nebude takový, jak kdyby to podal rovnou. Kolik máme? 3:30, no, ještě mám nějaký čas. Ještě budu pokračovat, no, možná to stihnu dneska celý. Já jsem dneska začal trošku díl, pak jsem nastavil ten dashboard, který stejně se mi nepovedlo zprovoznit, tam chyba nikde někde. Možná by stačilo restartovat počítač, ale teď restartovat nebudu, už hraju. Tak já bych měl nějaký screen. Mohlo by to tady zrychlit než 12, ty 12 je docela málo. Ale tak je to podrývání.
No vidíš, to sa prehľadá, tak. Tak už o tým mape víš dosť. Tak na ní mrkni, hele, volá mi měla být i pro konzole. Doufám, že je pro konzole teda. Aby ti nedoporučila nějakou mapu a pak zjistíme, aby jsme zjistili, že to pro konzole není. Ale. Hele, ty ono je fakt jenom pro PC a Macy, hele. Ty. Teď na to koukám. Tak to jsem nevěděl, já jsem myslel, že je i pro konzole. Tak co je to půlka? No možná, že už jo. Ale čas běží rychle. Tak nevím, jestli to stihnu. Během streamu. No a je ta sklizeň, ty kukuřice, a je trvá celkem dlouho. A na příští sklizeň kukuřice tady je to minimálně 15 hektarů, co budem sklízet kombajnama. A dalších takových skoro 20 hektarů, co se bude s tím řezačkou. To bude hodně. Ale je to dobrá mapa, no, pá jo. Akorát, jak jsem říkal, hele, jestli ty hráš jenom na konzoli, tak to není zrovna se pro konzole, že to je celá problém. To mě nenapadlo. Že je na modhubu a nebo pro konzole to. Jo, jak já myslím, že hraješ jenom na konzoli, tak to jo. Jo, ty vlastně hraješ, jo, ty vlastně máš jak... Jak jsi to psal? Přesto to hraješ, ty jo. Jo, přes ten boosteroid, jasně, jasně, jasně. Jo, tak to jo, tak to hele, tak to... To na té mapě můžeš hrát, no. Já právě myslel, že máš konzoli, tak to jo. Jasně. No a já někdy chystám na té mapě, že bychom zahráli, hele, jako s divákama. Dal bych tam právě mod jenom to. Dal bych tam mod jenom z modhubu, je to jednodušší. Ať se může přepojit každý, kdo si ty mody stáhne. Tak třeba mezi svátkama bych to dal třeba někdy, nebo příští týden třeba, hele, to by šlo. Dali bychom nějaký starý stroje, když tak. Já nevím, jak to bude teď s časem, ale možná se mi to povede připravit. Že bychom dali starší stroje a nějaký polo bychom koupili a něco bychom sklidili. Tak já to potom nějak pořeším. Že třeba možná příští pondělí bychom to dali.
Tak to jo, hele, to by mi doma asi neprošlo. Hlavně jsem potřeboval ještě dalšího kompa. Já jsem to několikrát půjčoval, ona to nechtěla zkoušet. Tak to máš štvanou, hele. My teda má doma ještě notebook, ale ten by tu asi neutáhl. Tak budu ještě muset pár let počkat, než si zahraju třeba s dětma. Ne, že by to neskoušel hrát, ale na samostatní hraní to ještě není. A navíc si ještě musí podkládat pedály, aby na ně došáhl. Tak možná nějaký Farming 2030, co tady to bylo. Já jsem koukal, já jsem čekal, co vyjde. A nevyšlo nic. Asi to nejspíš není, protože by tam nic neměli, něco by schválili, ale občas se stává, že mají třeba nějakou konferenci nebo něco takového a pak to na ně nevyjde. A nevím, kdy jim začínají teda jakoby, nebo kdy jim začíná dovolená vánoční, potom to nevyjde 14 dní nic. A to ještě by teď být nemělo. Měly by vycházet mody asi do nějakého 22. myslím, že psali. Tak jsem zvědavý. Mohl by tam Giants hodit nějaký vánoční dárek, nějaký mod od nich. To bude. To bude velká nuda. Tak budou vycházet mody třeba na tom King of Mods. Tam vychází docela dobrý mody, ale nebo přes Discord něco, ale no jo, Erbach, no, ale ty to ten by nebyl špatný, kdyby byl na modhubu nějaký funkční. Jo. Ale a ne, já nevím, jak to s funkčností toho, co se stahne. Není to úplně nějaká superová verze, co jsem tak slyšel, já jsem to tady nehrál, ale mně by se líbila nějaká pěkná verze toho Untok Grisbachu a ta je teďkon ke stažení jedna verze a ta je, to se nedá, to je ta je konverze a ta je tak špatně udělaná, že to prostě není možný. A hlavně ten tým, co ty mapy dělal, co dělal vlastně Untergrisbach a Gisberg. A ty nevím, se nedělali ten Allerbach, tak ten mod, ten tým skončil. Takže ty mapy asi už pro další farmingy vycházet nebudou, to je docela krize. Tak snad ještě vidím nějaký pěkný map pro Farming Simulator 22. Já jsem teda původně čekal, že poznámí třeba někdy na jaře, že vyjde Farming Simulator 24, ale když udělají ten Season Pass pro ten druhý rok, tak si myslím, že by ještě mohli počkat s tím vydáním Farming Simulatoru
24, což mě úplně nějak nevadí. Ten Farming Simulator 22 mě za občas štve, ale je to lepší, když máš ty módy, než vyjde nový Farming Simulator a je to úplně bez módů a čeká, než vyjdou nějaký módy jeho oblíbený. Úplně není na škodu, že ten Farming Simulator 22 bude třeba ještě rok, dva běžet, než bude nějaký nový farmy. No nechám se překvapit, co vlastně přijdou třeba. Bude Season Pass pro Farming Simulator 22 stejně vyjde třeba i v listopadu Farming Simulator 24. I když uvidíme. Těžko říct, co plánujou. Za mě, kdyby vylepšovali Farming Simulator 22 v rámci nějakých updateů, tak by to skoro stačilo, než aby třeba se za rok vyšel nový farming. Tak, ta půlka byla hotová. Jo, ten Alerbach ji udělal, jo? Jo, hele, tak to dělal, aha. Tak to nedělali, teda ty to nedělali, Nordeifel Agrar Technik, tak to jo. To je mohlo být. A právě, že ten Alien Paul, ten vlastně dělá Maze Plus, to je malý puštěnej. No a ten Alien Paul, vlastně nebo ty, co dělají Maze Plus, tak spolupracují s Oxygen Davidem. Ten dělá vlastně tu mapu Kalamsden a někdy snad začátkem příštího roku by měla být nová verze Kalamsdenu a bude obohacená o Terra Life doplněk. To je nějaký jakoby, že zelení hnojení plus tam mají být i mláďata od zvířat, že vlastně nevím, jak to bude fungovat, jestli si koupíš jenom jakoby ty mláďata, mají ti postupně budou růst v nějaké fázi asi třech, přesně nevím, jak to má, jako mají naplánovaný, no, bude to zajímavý. Docela se na to těším, určitě tu mapu budu hrát. A hned co vyjde, se na ní podíváme tady na streamu. Tak, tohle část je tohle. V jednosti se sem nehrál nikdy, ale asi to bude Brampa. Hodně se na ní hraje. A ty mají taky být na modhubu, v jednosti se. Aha, tak to jo. A teď nevím, jestli pro ty vidhostice nedělá Happy Mall nějaký objekty, nevím, myslím si jistý, ale vím, že pro někoho nějaký objekty dělal, jakoby čestý budovy, ale pro koho to dělal nevím, ale jestli zrovna to nedělal pro tu mapu vidhostice. Jo, mají modely od Happy Moola ve Farming Simulator 19, nebo mají? Nebo ta mapa je ve Farming Simulator 19 na modhubu.
No, pro Farming Simulator 19 na Morhamu. Jo, tu mapu mají na modhubu pro Farming Simulator 19, aha. No tak snad jo, tak snad to vyjde. I pro tu 22. On teda teď Giants hodně zpřísnil to. To síto, kterým ty mody musí projít. Ale když se všechno doladí, tak to snad projde vždycky, když to není nějaká úplná věc, která kde se na ten modhub nehodila a mapu se hodí vždycky, tak si myslím, že... Aha, tak to, jo, tak bylo to možná plánovaný vydání, ne? Možná... Von James něco o tom psal, že nějaký jakby... Že kdo chce, tak může něco naplánovat, aby to vyšlo na ty Vánoce právě. Tak uvidíme. Co na modhub vyhodí na Vánoce. Jsem na to zvědavej. A zrovna nebudu mít času moc na to. To bude si ponáštěvat, tak nebude čas tolika na farmy. Ale na to, abych čeknul, co je na modhubu, čas bude určitě. Ha, ha. Tak to. Tak to až ta mapa vyjde, tak já na ní kouknu. Mě napadá, že musím ty mapy nějaký promazat, mám tam jako asi 10 map už. Ale nevím, který se zbavit. Tak stream běží hodinku, ne hodinku ještě ne, 50 minut. Až to hodinky budou končit. Tohle se dodělám mimo stream, no a příště to hnojení na... Nastavím nějak potom ten server na tu mapu Polova, připravím tam nějaký stroje, koupím nějaký pole, když tak. A dám vědět na Discordu a na Instagramu, kde bylo to hraní. A viděl bych to na příští týden, nebo mezi svátkama, ale spíš možná příští týden a třeba mezi svátkama bychom mohli dát, jestli viděl ty vědostice, tak dát ty vědostice. Tak, jak to vypadá, no to jo, ještě kus mi chybí. Ten Fend má jako momentálně natočeno 11 motohodin. Není to moc, ale není to ani málo. Při tom množství traktorů, co tady mám, tak... Pimo, díky za moc za nájezd. Díky moc. Čau, hele.
Zrovna jsme se tady dneska bavili o té mapě Polova, dneska se dostal na ní hrál, nebo hrál se na ní, protože Pája říkal, že se šel tady podívat a že na ní hraješ. Já jsem ho tam poslal, protože jsme se o ní bavili a říkám, hele, bez tak na ní vyhraje, tak koukni, jak ta mapa vypadá. Já jsem tu taky zkoušel. Je to docela, no, docela, je to pěkná mapa. Líbí se mi tam ty budovy, jak jsou udělané, jak pak jak reálný ty oprýskaný momítky a podobně, to je jo, já jsem tam poslal, ať se koukne na tu mapu, no. Já jsem jim zkoušel zrovna tuhle, jak jsem, jak vyšel ten mod a ten Black BSS ta 9 tunka. Si říkám, to nebudu to zkoušet na nějaký německý mapě. Zkusím to na něčem aspoň, kde by jakoby se ten Black v reálu mohl vyskytovat, tak mi napadla ta polská mapa. Zrovna vyšel ten update té mapy. Jo. To určitě no, hele to... To nemá chybu no, vypadá to fakt dobře. Já kdybych to mohl jako přirovnat... k tomu stylu, jak ta mapa je udělaná, tak to je... Třeba ta italská mapa, ta je fakt taky takhle do detailu doladěná. A potom ještě vlastně mapa... Co jsem zapomněl? Kterou jsem měl, jo, ještě vlastně mapy od Oxygen Davida, ty jsou taky vychytaný. To má být nějaká ta nová verze toho Kalamzdenu. Ta je měla být taky pěkná. A jsou to mapy, které jsou vlastně vyladěný a nejsou tam, hlavně se tam neopakujou ty budovy, které jsou buď to z nějakých těch základních map. A nebo prostě máš jednu budovu a máš tam namrskanou 10x na té mapě, tady je každá budova prostě originál. Vypadá to hodně pěkně, vypadá to reálně no. Je tam teda trošku takový polský svinčík okolo těch baráků, některý baráky vypadají dobře, některý jsou jako udržovaní, ale někde zajde za barák, je tam takový správný kolchoznický čurbes. Nebo jak bych to nazval, ale je to jako reálný dům. A i ty pole vypadají reálně, já jsem teda neprojížděl celý, hrál jsem chviličku na té mapě, nebo ale vypadá to pěkně, no. A zdá se mi, že ta mapa je docela dobře optimalizovaná. Já mám loknutý FPS na 60 a nepadlo to po 60, když jsem na té mapě hrál, takže... U jiných map v některých místech to třeba trošku začne kolísat, ale tady vůbec. Takže fakt dobrý. Tak dneska během streamu to asi tam nestihnu dělat, já to dělám mimo stream. Příště dáme to hnojení těch polí, těm postřikovačem a potom dáme nějakou hru s divákama.
nejspíš asi bychom dali tu polovu s nějakýma starýma strojema, jeden stream na ní. Pak uvidíme asi video vyhostice. Jasně, no o těch budov tam není tolika, no, ale to GPSka blbne. A já co jsem koukal, tak hele, mě to spíš než budovy, ty FPSka vždycky sníží, že tam namrská hromada stromů. S tím měl třeba problém Medas, když vydával Medvědín, tak mu Jace napsal, že tam má moc smrků a ty smrky snižují FPSka. Což je pravda, protože když jsem hrál na Game Media Ráde, tak tam největší problém bylo, když jsem se dostal k lesu. Tam bylo namrskáno mraky smrků a ty FPS začaly kolísat. Ale určitě, když tam hodně budou ptat, taky no. Chvilku tomu dám, ať to udělám co nejvíc, tak to potom nejtoliká už. Jasně, hele tyjo. To záleží no. Jasně no. Hele já jsem, jsem možná ve Farming Simulatoru 13, jsem měl taky takový nápad, že bych dělal mapu. Jsem měl víc času přes zimu. Nakonec já jsem ani nezačal, ale vytipovanou vesničku jsem měl, hlavně se mi líbily ty políčka okolo. Ale pak jsem to už nerealizoval. Záleží z jaký části republiky by ta vesnice měla třeba bej, že jo. Já teda v těch 13, jak jsem to měl teda vymyšlený, tak jsem hlavně se mi líbily ty pole a vlastně i louk, který byl jako mezi lesama. Podobně jako to bylo na Gieselbergu, proto jsem hrál hodně Gieselberg, protože tam ty louky jak byly mezi těmi lesama, tak mi to připomínalo úplně. Vlastně no. Pár budov jenom aby tam bylo a nebo nějakou fiktivní no, udělat prostě no. Nedělá něco z reálu, jenom nějakou fiktivní. Nebo jenom nějakou vesnici zmenšit trošku a... Protože ty objekty, to je jasný no, když děláš jeden, já nevím, kolik to zabere přesně, třeba 20 hodin. To možná jsem ještě ubral, ne? Ono to trvá dlouho.
Vím, že je to hromada práce. Jo. To je pravda, ty fiktivní záleží. Tak asi je tam už nějaký základ, co se nechá to držet, nějak se to rozplánovat. Patnáct hodin budova, no jasně, no já jsem si tak myslel, nebo i co jsem tak nějak čet, co jsi psal na Facebooku. Jasně, no. Tak to je přesto budova, hele, 15 hodin a pak ještě mapa. Tak musí těch budovy fakt měnit, hele, no. To je tak do 20 baráčků, ne, aby tam bylo nějaké družstvo a... Všimlal se ty malý vesničky, kde je i družstvo, tolika není, jo. Tam potom je víc baráků. Nebo víc lidí, no, má co, no, přesně tak, no. A jinak taky čau, hele, má co. Většinou, když je pořádná mapa, ale dělá nějaký tým, i když třeba tu italskou mapu, tak snad dělal jenom ten Edomo, nebo Edo. Ten to dělal snad sám, ale jestli mu někdo takom pomáhal i s tou mapou do 20 věku, možná že jo, tam asi už spolupracoval s SME Modding. On teda asi ty budovy, nevím jak to teda je přímo jakoby z konverzí těch budov, ale ty asi měl nějak už udělaný, když to byl pro Farming Simulator 19, nebo jestli musel začínat znova, to nevím, ale mapu začal znova, to jsem čet, že to dělal od znova, jestli i budovy dělal úplně od znova, nevím. Hlavně při té tvorbě mapy by mě trošku možná štvalo, že tu mapu děláš třeba půl roku minimálně, nebo tři čtvrtě roku. Doděláš to a oni ti vydají nový Farming Simulator. To se třeba stalo tady u toho Landersumu, ten vyšel snad. Ten vyšel vlastně pro Farming Simulator 19 Landersum a vyšel asi dva měsíce předtím, než vyšel Farming Simulator 22. Takže moc slávy nezažil potom už ve Farming Simulator 19. Lolvite, čau! No teď... Lolvite, hlavě jde se celkem dobře. Má co, no, já doufám, že to bude kolem spod 3 roky ten Farming Simulator 22, že 3 roky poběží a pak teprve vyjde nový, protože co si budeme povídat, vždycky když ten farming vyjde, tak mě to chvilku moc nebaví, jak tam není tolika modů, nejsou tam ty mody, na který jsem zvyklý, tak vždycky tak nějak
ty první 3 měsíce jsou taky plonkový, než člověk si na to zaprvé zvykne, než vyjdou nějaký módy. Protože se mu povídá, ta hra samotná není úplně to, co je s těma módama. Toto by mohl být Giants hodně zděčený, že ty módy lidi dělají, protože jinak ta hra by byla taková hodně suchá, co bych řekl. Hlavně kdyby nebyly mapy, tak je to to. Lol, víte, hele, teď tady jsem sám, ale příště už na nás bude snad víc, trochu se náže, tak už bude víc práce, teď tady kolika práce nebylo. Teď jsem tady pár streamů sám. Hlavně jsem sil s prosvít módem většinou. Tak to nechali ostatní na mě, to se tím s tím prosvít módem. To jsem tady zase vlastně nějakých 50 hektarů minimálně. Dneska jsem se pustil do podrývání 3 metrým podrývákem, to jsem docela byl odvážný, to pole má 5 hektarů, to trvá. A jsou tady vlastně lovy teď 3 farmy, no, tady vlastně, nebo když počítám i bioplinku, tak 3 farmy. Přesně tak, volvíte, no, bez těch modů to je... To je horší, jo. Tak teď já jsme už season v základu. Když nebyl season v základu, tak se čekal vždycky na season. Teď bude u Farming Simulatoru 17, u Farming Simulatoru 19. Ale i tak to jde. I tak to jde, i na ty konzole jsou docela dobrý mody, no. Není to tak teda, že... Není toliká, jako... Pro ty písnička, když si ty mody stáhneš ještě různě po nějakých fórech a tak. Teďkon mám tady hromadu pěkný John Deere od Dince a ten vydává jako momentálně jednoho John Deere do týdne. Ale už tady mám tady John Deere tolika, že už jsem si říkal, že už ty John Deere snad i nebudu stahovat do Dince. Už je toho moc, ale fakt dobrý, mody dělá. Teď jsem se nezapnul GPSku, to ale já bych neřekl, že byl lepší, no, mělo to svý plusy a i minusy, no. Jako bylo tam lepší, co jsem si to říkal, to tam bylo. Oni v tom vlastně, v tom seasonu byly zahrnuty i zvířata, že se chovali jinak přes zimu, jinak v létě. To bylo taky lepší. Měl jenom spotřebu krmiva a slámy přes léto a přes zimu. To na tom bylo lepší a... Jo. Ty balíky, že hnily, to jo, no a vlastně i balíky ty vlastně jakoby hnily nebo degradovaly a když ti zůstala tráva, to třeba nesebrá úplně dokonale, tak ti zmizela, to bylo možná lepší. Že to jakoby zetlelo, no. A jo, a ještě plevel přes zimu pomrz a nerzu to neměl, to bylo taky lepší. Tady bych tady býval, ten plevel neměl. To máš pravdu, že tam bylo, některý věc jsem byl lepší, no. Některý věci jsou dost skopírovaný z toho seasonu, ale myslím si, že to je hrát tím, že
některý členové realismu s modding přešli k Giantsu, tak to bylo asi tím. A taky jak jinak to udělat, že jo. A už ty lidi na to byli zvyklí, jak to vypadá, jak to. Jak je to dělaný, takže to bude asi tím. A vlastně v tom seasonu těch 19, tak tam byla ta rotace těch plodin, že to mělo jiný výnosy, když to dával plodinu v pojení plodině, když to neopakoval třeba oleniny pořád za sebou, tak tam měl jiný výnosy, to bylo taky lepší. Jo, tady jsem špatně zapnul tu GPSku. Tak já jdu nakonec a budu končit. Musím si uložit GPSku. A je příště. Nemusím nastavovat znova. No a příště je teda nějaký to hnojení tím postřikovačem. A pak dáme nějaký hraní s divákama jeden stream. Potom bude možná nějaký zimní speciál. Tam mám něco připraveného taky. A po novém roce tady rozjedeme senáže a žně. Jo, reshade, reshade, jo jo, jasně no. To na konzoli nesprovozníš, no. Ale ono to není ani tak jakoby přesvícený, ale já když to vypnu, tak je to takový až moc rozmložený teda, mi to přijde. Nevím. Je to možný, happy vole, no. Jako, oni asi teda některý členové toho realismu z mody, který dělali na tom seasonu, tak přešli k Giantsu, takže jako asi... Proto si asi Giants dovolil to udělat prostě, třeba vlastně tady ta tabulka. Tady. Tak to je jasně jakoby pokopčená z těch předešlých seasonů. A co se týče vlastně i tady nahoře toho, co, jak ti to ukazuje, jak ty máš měsíc a tak, to je taky pokopčený, ale zase na druhou stranu, jak nějak to udělat, jo. Ono tam asi moc jakoby inovací dělat, nebo věcí jinak dělat nemůžeš. Ale teda štve mě, že to tady ukazuje třeba stupně, to aspoň toho seasonu to ukazovalo stupně, kolik je stupňů aktuálně. Když byla zmrzlá zem, tak se nedalo dělat, tady nevím, jestli tak funguje. Že se mi to nestalo, že bych nemohl dělat nic, že jsem zmrzlá zem. Jinak vlastně v těch 19, tam ještě půlce března, kolikrát byla zmrzlá zem, takže ještě nešlo nic dělat. Zase na druhou stranu, co je tady udělání skoro, asi bych řekl líp, je, že když prší, že prostě sklízet můžeš, ale máš nižší výnos, to bych asi viděl za lepší věc, než že nemůžeš vůbec sklízet. Protože je lepší to sklidit s menším výnosem než vůbec, když potom ti prší několik dní a nesklidíš to.
Ale volvěte, myslím si, že to Game Maker rádi na konzole nebude. Protože autor teda to Game Maker rádi vydal, ale už potom napsal, že nebudou žádný updaty a nebude to dávat na Modhub. Pak teda vyšla ještě jedna verze toho Game Maker rádi. Od RLFS Modding, upravená verze. Ale myslím si, že tím to skončilo. Jo, ty stupně to ukazuje tady, vlastně, tady to ukazuje, to jo. Tady v té tabulce to ukazuje. Ale v tom vlastně v těch 19 jsem měl rovnou tam na tom. A to je přišlo lepší, jo. Než je tohle. Ukazuje. Musíš jít do toho menu a tak mohlo to nepotřebuješ k něčemu, že jo. Kolik je stupňů to asi. Není úplně podstatný. Tak já jsem říkal, že budu končit, ale ještě nekončím teda. Ještě jednu na konec a pak končím. No tak jsem zvědavý na ty nový DLCčka, co vyjdou příští roce. V rámci toho Season Passu. Můžu teda pokoupit i zvlášť bez Season Passu. Jo, hlen. Dnes jsme zapomenuli na tu GPSku, aby jsem si to uložil, abych nemusel příště to nastavovat znova. Na to pamatuju, jsem to spal několikrát, jsem dneska skončil hru, pak jsem říkal, já jsem si neuložil tu GPSku. No ale byl jsem dneska hodně odvážný, že jsem si myslel, že to dneska udělám to pole. Ono teda moc nechybí, ale za půl hodinky bych to měl, ale musím končit. A ta vesnice, co jsem chtěl, tak se jmenovala Leskovice, je to v jižní Čechách. Je to malinká vesnice, celkem je tam, já nevím. Asi. No ty už víš, je tam asi 32 čísel popisných. Je to u Strakonic. A právě, že ono jakoby z jedné strany jsou lesy, nebo na to vesnici jsou lesy v kopci. A potom je tam docela kopcovitý terén, jsou tam nějaké louky, pole. A právě ty lesy, co jsou jakoby na té vesnici, tak mě hodně připomínaly ty lesy, co jsou na Gieselbergu, jak jsou vlastně ty lesy a mezi tím ty luky. To je hodně podobný tam. A hlavně kvůli... Leo, přesně tak, hele, přesně tak. Jižní Čechámy jsou ještě jedna vysočině. To je kousek, jo, má co, jo. Jsi z Jižní Čech, má co. Já teď momentálně streamuju z Písku, já jsem ze Strakonic původně, ale teď jsem se přestěhoval před dvěma rokama do Písku. Jo. Přesně tak, Písek, no. Si taky tady odnikať. Tak. Tak já budu končit ve středu snad další stream, když budu mít čas. Tak to jo, tak já jsem náplaval sem, no. Ale ne zdaleka, no, to strach, ale. Já jsem připlaval po řece, no. Tak jo, tak já končím, tak čau a se mi příště.